Magazín o těch, kteří zajišťují bezpečnost v našem hlavním městě. To je Bezpečná Praha, která právě začíná a já vás vítám u jejího sledování. Dobrý den. Radní Radek Lacko absolvoval stáž u Pražské záchranné služby. Politik, který má v hlavním městě na starost oblast zdravotnictví, se tak na jeden den stal členem výjezdové skupiny rychlé pomoci i dispečerem. V rámci celodenní směny si práci zdravotníků vyzkoušel se vším všudy a naše kamery byly u toho. Výjezdová základna Pražské záchranné služby v Braníku 6 hodin ráno. Pro záchranáře začátek pracovního dne jako každý jiný. Pro radního Radka Lacka nikoliv. V následujících 12 hodinách si totiž na vlastní kůži vyzkouší, jaké je to být záchranář. Dnešní den se pan radní stane součástí jedné z výjezdových skupin. Bude to skupina smíšená, to znamená, kde jezdí teda záchranářka a záchranář a bude plnou součástí a bude se podílet na veškerých výjezdech, které budeme tento den realizovat. Samozřejmě trému mám, že je to něco novýho. Už jsem jako jednou stážista jezdil a vím, že to není žádný met, takže doufáme, že ty výjezdy budou všechny v pořádku, dobře dopadnou. Před začátkem služby musí pražský radní pro zdravotnictví ještě absolvovat školení. Na něm se dozvídá od záchranářů Dity a Ivana nejnutnější informace. Zkontrolovali jsme si auto, podívali jsme se, kde co v autě najde, aby si to připomněl, aby věděl. A myslím, že zatím si vede dobře. Tak jsem se podíval znova, jsem se osvěžil, co v té sanice všechno je, kde co leží a trošku i s tím lehátkem, jak se manipuluje, ale samozřejmě nechám práci na profesionále a budu se snažit nepřekážet a něco podat, pomoct, když bude potřeba, to určitě rád. Ani ne za hodinu od začátku služby záchranáři vyjíždějí k prvnímu případu do ostrého provozu. Radní Radek Lacko s nimi absolvuje celkem 4 výjezdy, včetně případu staršího muže s nízkým tlakem a srdeční arytmií. Tím pro něj ale náročný den nekončí. Čeká ho ještě noční směna se členy dispečingu operačního centra, považovaného za srdce záchranné služby. Záchranná služba Praha, dobrý den. Tak se netka vám tam přijede, otevřete dveře odbytu, posaďte se v chodbičce. To teda zražený chodec s svým automobilem a je to se zraněním. Každopádně prosím vás, u něj stůjte a opravdu mu koukejte na ten hlídník, je to teď strašně důležitý. Po krátkém představení na dispečingu si radní Radek Lacko vyzkouší, jak probíhají reálné hovory se svědky dopravních nehod nebo s lidmi, kteří mají vážné zdravotní problémy. Není v silnici, jo? Výborně, tak a teďka mi řekněte, to tam pláče ten člověk, to tam takhle reaguje. Tak já jsem byl vlastně na sluchátku, takže jsem poslouchal dispečerku a tak jednak je to velmi emotivní, ale vlastně ten dispečer musí opravdu velmi rychle převzít iniciativu. Je třeba jí vidět, když vám bude usínat, mluvit na ní v klidu, hladit po tvářičce, aby jsme věděli, že malá reaguje. Jo? Faktem je, že pro práci dispečera není důležité jen zdravotnické vzdělání. Musí mít i specifické povahové rysy. Z našeho pohledu takový jako asi s tou mírou nadsázky, ideální dispečer je hráč strategických her. To znamená, musí velmi být schopen velmi rychle vyhodnotit velké kvantum informací. Tak je tady ta práce hodně stresová, je tady hodně přesčasových hodin. Jo. To znamená, že je si myslím potřeba a je opravdu na místě, jak jsme to vyhodnotili, navýšit počet záchranářů. V současné době slouží záchranáři i dispečeři 12-hodinové směny. Díky navýšení personálu by došlo ke zkrácení směn a snížení rizika stavu vyhoření. By skutečně vlastně nedocházelo k rychlému vyhoření, jak na dispečingu, tak těch záchranářů, protože opravdu to je mnoho výjezdů denně a vlastně vyžaduje toho člověka úplně vlastně v plné koncentraci. Návrh koncepce počítá i se zvýšením počtu základen na okrajích Prahy. Tím by se zkrátila dojezdová vzdálenost k pacientovi na 7 až 8 minut. A teď jedna smutná zpráva s dobrým koncem. Pan Filip Slovák zachránil život novorozenci, kterého v únoru v mrazivém počasí někdo odložil na ulici. Bez jeho pomoci by chlapeček nepřežil. Čin pozorného muže tak ocenili zástupci Policie České republiky i Pražské zdravotnické záchranné služby. V prostorách budovy ředitelství Městské policie hlavního města Prahy byla slavnostně předána plaketa. Ocenění úplně obyčejnému člověku. Člověku, který ovšem zachránil lidský život. A tím se jeho čin stal neobyčejným. Příběh pana Slováka je samozřejmě emotivním příběhem i pro policisty hlavního města Prahy. Příběh
občana, který nebyl lhostejný a zachránil jeden lidský život. Já jsem se rozhodnul, že mu udělíme čestnou plaketu ředitele krajského ředitelství policie hlavního města Prahy. Pan Filip Slovák díky své pozornosti zachránil život novorozeného chlapce, kterého v mrazivém večeru nalezl položeného na ulici. Sám byl v té době čerstvým tatínkem. Dlouho jsem se nerozmýšlel, ono nebyla moc, zrovna dvakrát teplo venku, vzal jsem ho, popad jsem ho, utíkal jsem s ním domů, no. A teprve až doma jsem řešil záchrannou službu policií, do té doby jsem v podstatě vůbec nikam nevolal. Jak reagovala vaše žena na to, že jste přišel domů vlastně s novorozencem? Moje žena je taková nanařka, takže se z toho jako úplně nesesypala, ale byla z toho samozřejmě hodně překvapená. Záchranka, co se týče reakce, tak to byl fofer. Nejprve tam, myslím, byla policie, ty tam byly asi za minutu nebo za dvě minuty a záchranka asi za tři. Jako. Je to mladý člověk a nespanikařil a naše operační středisko mu jistě bylo oporou a nakonec se setkali ti, kteří byli u toho začátku a to je pěkný. Pan Slovák byl naprosto úžasný, byl velmi klidný, odpovídal na otázky, které jsem mu kladla, což je velmi důležité při hovoru s operátorem. A ten hovor opravdu nikdy nezapomenuje, ten jeden z hovorů, který vám zůstane v paměti. Fakt to doživotně. Případ odloženého chlapce skončil dobře. Jeho zachránce si zásluhu ponese celý život a malý chlapec je v pořádku v péči sociálních pracovnic. Stejně jako ostatní motorkáři usednou s přicházejícím jarem a teplým počasím na své stroje, do ulic metropole na motocyklech vyrazí i pražští strážníci. Letos jich dostali 44 a vůbec poprvé je převzali jako hotové policejní speciály, tedy vybavené majáky, reflexními polepy a sirénami. Od jara budou pražští strážníci střežit metropoli na nových motocyklech. Městská policie totiž na základě veřejné zakázky nakoupila celkem 26 motocyklů a 18 skútrů. My v tuto chvíli používáme přes 120 motocyklů a tyto nové motocykly nahradí motocykly, které byly pořizovány před 15 až 20 lety, takže skutečně ta obměna byla nezbytná a nám to pomůže zajišťovat kvalitnější služby pro občany a návštěvníky hlavního města Prahy. My jsme i přehodnotili to nezbytné množství, které potřebujeme k zajištění výkonu služby, takže 51 motocyklů bude vyřazeno a 44 nových prostě je nahradí. Vůbec poprvé navíc městská policie nakoupila motocykly jako ucelené speciály, to znamená včetně vybavení majáků, sirén a reflexních polepů. I díky tomu mohou být motorky nasazeny do ulic Prahy dříve. Já bych dodal, jsem tomu rád, že se nám to podařilo s panem ředitelem a určitě, jak za námi vidíte, tak už je to všechno v provedení policejním. To znamená, že už nesoutěžíme zvlášť polepy, zvlášť majáky a tak dále. Je to prostě dáno jednoznačně celkově, že se to soutěží už s těmto provedení. Celková výše finančních prostředků na nákup 44 nových policejních speciálů byla 7 milionů 800 tisíc korun. Ověřit si svoji fyzickou zdatnost na cvicích, které pravidelně absolvují policisté a vojáci, mohli Pražané na army testu v atletické hale Otakara Jandery. Jednotlivé disciplíny si na vlastní kůži vyzkoušel i náš reportér David Vilček. A jak náročné fyzické testy jsou, podívejte se na reportáž. Zdvihy na hrazdě, sedylehy, kliky, dřepy uzdi a běh na 12 minut. To vše si vyzkoušeli účastníci army testu v atletické hale Otakara Jandery. Běžně tyto disciplíny trénují profesionální vojáci. Cílem organizátorů totiž bylo přesvědčit co nejvíce Pražanů, aby se více věnovali zdravému pohybu. A chceme, aby si za 10 let 10% populace tady ten test dalo, což je taková naše vize. No a doufáme, že si toho brzo všimnou pojišťovny, zdravotní pojišťovny, no a nějak budou motivovat svoje pojištěnce k tomu, aby byli zdraví. I zde platí pravidlo, že s rostoucím věkem odchází kondice, proto je důležité se neustále komplexně udržovat. Nejhorší je vždycky jednostrannost. To tady na těch testech je někdy krásně vidět, kdy vytrvalci nám tady trhají rekordy a za 12 minut běhají 3,5 kilometru. No a na hrazdě udělají dva zhyby. Kombinace kondičních a silových cviků vás donutí ze sebe vymáčknout co nejvíce. Holt být vojákem nebo policistou není jednoduché. Samozřejmě to nejlepší mě čekalo až na konci. Vytrvalostní běh na 12 minut. Tak poslední výzva přede mnou. 15 koloček za 12 minut. Tak já už jsem absolvoval už většinu disciplín, tak jestli byste mohl zhodnotit, jestli na to mám, případně co bych měl ještě udělat. No tak věk 36 let, to už nejsme nejmladší, dobře. Tři zhyby, to je lepší než nic, ale je to slabota, takže i to hodnocení je za 4. Lehy sedy,
pěkný, 42, kliky, jednička, dřepy, jasně, to je pohodová disciplína. No je evidentní, že prostě na té hrazdě moc často nevisíte. Takže vzali byste mi do armády? No, až zlepšíte ty zhyby. Dnešní scénář jsme už vyčerpali. Naše štáby ale monitorují dění v hlavním městě i nadále. A tak se nezapomeňte dívat opět příště na další vydání Bezpečné Prahy. Budu se těšit na viděnou.